Model Leč od firmy Stadtgear jsme si tady už představovali, ale v takový tý černočervený. Tohle je celočerná verze tohohle malého slip jointu s sheepfoot čepelí. Čepel zde je dvojky. Je tříprstej. Šikovnej, opět ideální na cesty. Těch slip jointů začíná opravdu přibývat. Zřejmě poptávka vysoká. Nehetník po celý ruce čepele, takže kdekoliv ho vezmete, utáhnete to tady i u čepu. Je to malej nůž, nejsou tam žádný těžký chody nebo páky velký. Ale je přesně vyrobený, bez vůlí, a ten chod toho slip jointu je příjemný.